jazyky schovat. Ale, ono to asi člověče video. Ono to není fotka, ale on to asi... No, tak to vidíte. Asi to je video. Papa, vidíte video? Dej mi to! Tak tomu řekni něco. Halo, halo! Nezví. Číko, hříka, horka, ale... Hele, nepojem Karli, radši na tu večeři. Včuka, hříka, horky. Horky, že slyže? Dejte mě ten telefon. Mm-hmm.